V 99. roce jsem měla autobusovou nehodu, kdy jsme s prarodičem a s bratrem jeli na dovolenou. Řidič dostal mikrospánek a ještě ten rok vlastně jsem podstoupila amputaci pravé dolní končetiny, kdy se vlastně ten týž rok vybíraly peníze na bionickou nohu, která stála v té době 1 000 000 korun a nehradila ji pojišťovna. Moji rodiče založili sbírku a zbytek na tu nohu mi přispěl pan Michal Horáček. Díky babičce a díky mým rodičům se vlastně přeze mě dozvěděl, kdy mu vlastně řekli ten příběh, co se mi stalo. Prostě to udělal jen tak, že prostě chtěl pomoct. Nejhorší bylo, když vlastně mi amputovali nohu a já jsem se dozvěděla, že ten basketbal už nikdy nebudu hrát, můj milovaný basketbal, pro který jsem vlastně žila. Po úraze můj táta, bývalý plavec, mě dal na plavání. Pak jsem absolvovala první mistrovství České republiky, který jsem v podstatě vyhrála, paralympiádu v Aténách a Pekingu. A asi největší úspěchy sbírám na tom koleno, kdy jsem byla stříbrná vlastně z paralympijských her v Londýně 2012. Jmenuji se Tereza Diepoldová a já ten svůj handicap vlastně beru, ne že bych byla ráda, že ho mám, ale beru to tak, že v podstatě mám strašně lehký postižení, s kterým se dá normálně žít a vážím si toho, že tady můžu být. Lidé s neobyčejnými příběhy se zaslouží být slyšet.